Letošní oslavy 71. výročí osvobození Mariánských lázní americkou armádou se uskutečnily v pátek 6. května ve Skalníkových sadech. Program oslav zahájil dechový orchestr mladých a mažoretky. Stejně tak jako každý rok jsme i dnes oslavili 71. výročí osvobození města Mariánské Lázně. Připomněli jsme si květen 1945, kdy americká vojska pod vedením generála George Pattona osvobodila naše město. Vzpomínková akce se konala za účasti představitelů města, válečných veteránů, zástupců velvyslanectví Spojených států amerických a dalších vzácných hostů. Mezi hosty dnešních oslav byl tajemník pro kulturní záležitosti velvyslanectví Spojených států amerických v České republice, pan Anthony Jones. Pod vedením plukovníka Williama Reapera, náčelníka štábu armády Spojených států Garrison Bavorsko, přišli američtí vojáci. Byl tu také pan Kurt Segevis, primátor partnerského města Vajdenu, a mluvil i starosta města Mariánské Lázně, pan Petr Třešňák. Národ, který se neponaučí ze své historie, je nucený opakovat. A proto si myslím, že i v současné době je důležité mít se na pozoru proti nebezpečným ideologiím, rychlým a radikálním řešením všech problémů. A to je takové poselství do budoucna, které si vždycky můžeme vzít i z té druhé světové války. Využili jsme příležitosti požádat o pár slov také přítomného zástupce velvyslanectví Spojených států amerických. First, I would like to say I am very happy to be able to represent the U.S. Embassy as well as the United States. Jsem moc rád, že jsme sem mohli přijet, a myslím si, že je hodně důležité si tuhle událost připomínat každý rok. Je tady vidět mnoho mladých lidí a mohu se tady osobně setkat i s některými lidmi, kteří události zažili. Pro Čechy a Američany a pro naše vzájemné vztahy je důležité si těmito oslavami osvobození připomínat. Součástí programu byl pietní akt položení kytic, zazněly hymny a jednotlivé projevy přítomných hostů. Oslavy osvobození v našem městě proběhly za příjemného slunečného počasí a za hojné účasti mariánsko-lázeňských obyvatel a lázeňských hostů. Počasí dneska přálo, tuším, že i loni bylo takhle pražilo sluníčko, tak doufám, že to bude nadále, a bohužel příští týden na zahájení lázeňské sezóny se to má zhoršit. Slavnostní zahájení lázeňské sezóny 2016 v Mariánských Lázních se uskuteční ve dnech 13. až 15. května.